Kurva, ten vykyp. Tak to vždycky tam vlezu, no. Ten má ty taky, ale dostanu. Já už vím, jo, jasný, co myslíš. Chylej, ale jo, ne, musíme najednout. A spíš tohle to dolů. A jednu tu hranku. Já mám říct. Bacha na hlavu. Teď. Oh, no. Výborně. Vystřelit. Dobře, koni. A mám rypák ustřelený, jo. Vyvedlo se to. Takže to nejde. Tom to šlo. Zahrničkýma. No, uvažoval jsem o tom, jak to odkudí. Rozhlas, jo. Ale vůbec jsem přišel na žádný kludný nápad. Oooo, pěkně, pěkně. Já na píču, kurva! Já dělám, on se tam nechytí určitě. Masou. Či to ještě máš vydáš, ty jo? Prdeluj, jo. Optimální teplota. Takhle pěkně na večeře při svíčkách, jo? Jenom k miláčku. Šuráku zavrdaná. A děvko. Prvá. Pičovina. Já to prostě nebudu. Rybičky. Podívejme se. Když máš čím. Není co řešit. Ty máš to pojď mu posraný český chladat. Jenom tam víš, že jenom pod postý budete úplně hrozně. Posraný český chleba, no už to můžeš stopnout. Můžeš na to posraný český chleba! Skurvený český chleba! Kipí. No, tak to bylo vynikající. To je pro slečny, které mají rády červené, šťavnatoučké, jahůdky. Do piče. Kurva. Dobře. Dobře. Ej, mazec, kamo. Nebyl vychlazen. Ukaž to. No ty krás. Já jsem bál, že je to medné, ty vole. Já taky, ale. Jako od vypínača. Já budu rychlá. Ok. Dík. Kurál. Ty je to nějaký štětrý.
Darec, vážení diváci, jak vidíte, ryby neberu, teda aspoň ne mě. Tak jsme si tady připravili jedno to médium teda. Z pravení chutě, jo. Právě brněnský škopek. A právě bych vám tady ukázal, jak se jako odvírá škopek, ne? Se sebou nebudete smečit odvírá, jak furt taky těch na krku dají. Pěkně čapneš tady ten kolovrátek, jo. Neslyšný kolovrátek. Čapneš brnisko. Normálně odkypíš, ne? Tak zdarec, ať čmakuje. Jste smedný jak ťavý. Vezmete škopek. Ale musí být soutěží, aby to bylo správně sociální. Kvůli čemu jinému byste mu nekupovali. Pěkně. Si odevřete škopek. Mohl bych to doprovázet mohutnou expirací, ale to by mohlo pohoršit některé slečny. Takže radši ne. Toť vše. Mm-hmm.